Zkusím něco? Oh, nice. Kolik to vzalo, ale nábojů je zabít, to je do. Jako stačilo vám? Aha, on tady udělal díru, paráda. Loading. Talk. Další mise, missing in action. Takže musíme jít tudy. Tam je zadko mrtač, neboli headcrab, neboli... neboli kazišuk. Tak. Tak, ale jak se tam dostanem? Jak se tam dostanem, to nevím. To jsem ještě nepromyslel. Ovšem, že zamčeno. A, tady. Výborně. F6. Co je tady? Kůň, někam se to dostáváme. Se bojím, že se zase někde ztratíme. Ne! Životy. Hodí se. Samozřejmě, že se hodí. F6. A skáčeme přes kontejner. A kam teď? Tady? Ne. Tady. Já to si srandu. Já strašně málo tady vidím ty světla. To bude lepší. Ne. To už není srandovní, ale... to už je na úrovni fakt kanadského, dobře propracovaného žertu. F6. Ne. To není možné. Tady F6. Tyjo, to je normální kanadský žertík na mě připravený. Nepodařený kanadský žertík, tak. Co teď? Skočit na to, F6. Pium. Nein, eine kleine. Das ist richtig. Tak, F6, tak. A sem. F6. Tak. Ale co teď? Co teď budeme dělat? Pane Boráte, poraďte, co budeme dělat? Co děláte? Prodávám potraviny. Jako Aidam, emmental. Cože, že jste mental? To je od vás pěkno, že necháte mentala sedět s váma. Tak, ale co máme teď dělat? Moment. Wow. Načítání. Já vidím totálně nic. Wow, co to je peklo? Já nechci do pekla. F6, tady to už začíná být velmi drastické. Drastikáno, drastikáno. Pizza de mama, nejhorší reklama, co znám. Vše. Ty jo, ale já nechci být v... já nechci jít v... být v pekle. Co jsem to udělal? Nic. Co to je? Co to je? Co to pro boha bylo? Co to bylo za uzené koleno? To bylo obří uzené koleno. Ty vole. Bedinky. Tak. M4, protože to je bestovní. Nožík. Tak. 6. Rychle. Tak. Ne, tady je taky oheň, ale kam máme jít? Já se vůbec tady nevyznám. Že by tam? Ano, musíme počkat, až bude oheň. Tak, a teď, rychle. Výborně. Ne, uzené koleno. Dvě uzené kolena.
Tu máš uzené koleno. A tam je malé uzené koleno. Došly náboje? V brokádě naštěstí ne. No, to ale vzalo nábojů k zabítí. Příště prosím trošku rychleji zabít. Ježíš, tady to vypadá jak na planetě Xen z Half-Life Source. Není to planeta Xen? Uvidíme. Je tady něco? To rozbijem. Tak asi ne, no. Takže tady musíme udělat něco jiného, jít někam jinam. Ale... Fire test? Fiu, už na to teď propálilo. A můžeme teď jít. No, ještě ne? Tak musíme udělat víc těch fire testů asi. Nebo, moment. Jojo. Musíme to tam dát, aby to u toho vybouchlo asi. Nic jiného mě nenapadá. Ale tam se to vlastně nedostane, že? Uvidíme. F6. Fire test. Kurňa. Trošku. Aha. F6, F16. Cípni velké koleno. Velké uzené koleno. On po mně hází nějaké sračky. Cípni. Kurňa, nechcípej ještě až teď. Ne! Říkal jsem chcípni. Ne! Chcípni. Ne! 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 Ti dali zabrat. Jdeme dále. F16, no. Já se jich tak lek... Oni nejdou vidět. Tyjo, jak daleko doskočíte, vy hajzlové. Potřebujeme životy už. Já nic nevidím. Tam je voják. No, předtím mi ujeli a teď chtějí pomoc. No, tak jako pomoc ode mě neočekávejte. Kurňa. Omlouvám se, spadl mi fraps. Co chceš? Všichni z ní zabili. No tak, kde jsou? Kde jsou? Pusťte mě na ně. Pusťte mě na ně. Kde je žaborybák? Pusťte mě na ně. Pusťte mě na ně. Nedržte mě, prostě mě na ně pusťte. Nedržte mě, já na ně jdu. Ale až musel bych si dobít první životy. Co to je? Co to bylo za kretény? Kurňo, to jsou velcí otíkové. To už není malý otík, tohle už je velký otík. A hlavně rychlý. Ty vole, tohle už je vyspělý otík. Velký otík, dámy a pánové, velký otík. No to je, to mi poděl. Životy, prosím. No, to jsem nechtěl. F7? F6. Já potřebuji životy. Životy! A náboje. Nechci C4. Zrovna jsem tam dostal RPGčko, no tak to mě pojel. Potřebuji náboje do M4. Máme nějaký? A jo, dobrý, máme. Ale když už je tady to RPGčko... Ne, už to neuděláme, tu stejnou chybu. Kurňa, proč tím střím to M4-kou, když nůž je účinnější na bedny. Malý otíkové.